Dnes si společně ukážeme, jak v lese vyrobit provizorní lžičku z březové kůry a třeba se vám to bude jednou hodit. Nejdříve si musím připravit klacek ze syrového březového dřeva, který na konci lehce naštípnu nožem a opracuji. Takhle to úplně stačí a ještě klacek očistím od kůry. Z kůry si teď vyříznu kolečko a jeho povrch nožem očistím. Z jedné strany ho zhruba do poloviny nařízneme a tímto způsobem přehneme. Vidíte? Vytvořil se nám krásný klobouček. Březový klobouček zasuneme do březového klacíku a lžička je hotová. Rychlé, jednoduché a navíc lžička i parádně funguje.